Open wide. He soon discovered she had a natural talent for hitting targets. Oblíbená stavebnice Lego zvládne pojmout a zpracovat lecos. Což neplatí jen o sadách, ale i o videohrách. Právě o ty se dlouhá léta staralo studio TT Games, které ale tentokrát zůstalo stranou. Po stavebnici Tolneka jsme se dočkali další spolupráce Lega, Sony a vývojářů z Guerrilla Games, jelikož se rozhodli společně se studiem Gobo značku Horizon znovu poskládat, tentokrát právě z kostiček Lega. Výsledkem je akční adventura Lego Horizon Adventures, která v odlehčeném duchu převyprávěla děj první hry, a to s hravostí, jakou bychom od hry z Lega očekávali. V některých ohledech nabízí i něco navíc, v jiných využívá předností předlohy. A je to opravdu zábavné. Lego Horizon Adventures už na první pohled působí lákavě. Známá a zavedená značka, jež sama o sobě slibuje hravost, do toho populární herní série se zajímavým příběhem i herní náplní, s nimiž zde bylo naloženo trochu jinak. Volněji i uvolněněji. Důležité však je, že jde o titul pro děti i dospělé, navíc kooperací, což je další klíčová část hry. Příběh původní hry je vyprávěn zrychleně a stručně, je ale plný funkčních zkratek a střihů, které přidají to nejdůležitější. Stále v něm jsou reflektována důležitá témata, například samotné přírodní apokalypsy, ale všechno odlehčenou formou. Tímto způsobem je vhodně řešen třeba i osud jedné z postav spečetěný v poněkud absurdní scéně, jak se na Lego hry sluší a patří, ale ve výsledku je naprosto zřejmé, o co šlo. Děj hry příjemně ubíhá, úrovně jsou prokládány nápaditými cutscénami a rozhovory, přičemž celé dobrodružství navíc provází svým komentářem bodrý a trefně glosující vypravěč. Napříč celou hrou nechybí ironizace sebe sama, situační komika, gagy či prolamování čtvrté stěny. To samozřejmě není žádná novinka ani mezi hrami z Lega, ovšem lehkost, s jakou je to činěno, přesto stojí za vypíchnutí. Humor je často lehce blbý, když to tak řeknu, ale v dobrém slova smyslu. Děti se budou bavit, dospělí nebudou trpět. A z hlediska hratelnosti je tomu podobně, jen naopak. Hra nabízí příjemný mix soubojů a potulování se světem s vedlejšími úkoly a aktivitami. Skutečnost, že jde o titul i pro děti, ovšem neznamená, že by nepředstavoval výzvu. Po rychlém úvodu následuje poměrně krátký, leč vše vysvětlující tutoriál, skrze který se okamžitě dostaneme do hry. Aloy se vydává na záchranu unesených vesničanů a po cestě potkává budoucí společníky, zároveň i hratelné postavy. Další důležitou součástí hry je vesnice Mother's Heart, do jejíž obnovy a poskládání se lze pustit mezi jednotlivými výpravami. Tam venku v divočině je Aloy nadále skvělou lovkyní s lukem v ruce, ale nemusíme zůstat jen u ní. Nedlouho poté se k ní připojí Varl, který s ní má oštěp a stejně jako Aloy bojuje na dálku. Poté se do velkolepé záchrany zapojí i Tirsa, jež má pro změnu batoh plný netradičních výbušnin. Do party se nakonec připojí i Erend, jenž se svým kladivem pro změnu sází na boj nablízko a rozmetání všeho kolem. Na začátku výpravy možné si zvolit, s kými projdeme, a každá z postav leveluje samostatně na základě získávaných zkušeností. Dostupná vylepšení pak sdílejí společně. Hratelnost se mi v případě Aloy a Varla nejevila jako příliš odlišná, ale bavilo mě obě postavy střídat i kvůli jejich hláškám. Erend byl pak zajímavým ozvláštěním a ukázal se být praktickým pro některé typy nepřátel a bossů. Osobně mi ale příliš nesedla Tirsa, s níž jsem hrál nejméně, jelikož její zaměřování úhodů mi tolik nevyhovovalo, navíc bylo o něco pomalejší, ač útoky ničivější. Více se mi zkrátka zalíbila rychlá akce, ale to je samozřejmě na rozhodnutí každého. Volba je na hráči. Co se týče nepřátel, narazíme na Helise a jeho přisluhovače, kteří se na bojišti ohánějí mečem, šípy nebo výbušnými sudy. Souboje s nimi pochopitelně nejsou tak zásadní jako ty se stroji, ale není radno je podceňovat. Lze proti nim využít prostředí s nebezpečnými tůňkami nebo systémy bodců, případně po nich mrsknout některý ze sudů, či zasáhnout ten na jejich zádech. Důležitější jsou ale právě střety se stroji, přičemž nechybí žádný z oblíbenců. Vypadají skvěle, zachovávají si svou mohutnost, eleganci i jistou krásu, ačkoliv se vás snaží zabít. Aloy i všichni ostatní mají samozřejmě i zde k dispozici fokus, kterým lze skenovat prostředí a samotné stroje a nacházet slabá místa. Nápomocné zde pak jsou náhodné vynálezy, které si lze vybrat u obchodníka, v průběhu soubojů se pak objevují i v okolí. A málo jich zrovna není. Součástí bohaté nabídky jsou například ohnivé či mrazivé šípy, sedmimílové boty, ohnivý dvojskok, obří oddělovač kostek, šoková vlna, štít a mnoho dalšího, přičemž jejich náhodnost svědčí proměnlivosti soubojů.
Veškeré střety se odehrávají v jakési přírodní aréně, ve kterou se lokace rázem promění. A občas je nutné se mít na pozoru před dalšími vlnami nepřátel. V případě nouze se na okrajích nacházejí stromy s léčivými bobulemi. Není tedy hned vše ztraceno. Souboje jsou rychlé, hektické a uspokojující. Míření na ovladači pak až překvapivě příjemné a intuitivní. Pokud vás láká kooperace, věřím, že vás LEGO Horizon potěší, jelikož na ní byl dle všeho kladen velký důraz. Nemáte-li parťáka, Eloino Staronové dobrodružství si užijete i sami. Společné hraní je nicméně možností, jak rozpoutat ještě větší chaos, vzájemně si pomáhat i se hecovat a tak podobně. Druhý hráč se po úvodu může připojit kdykoliv, a to i během právě probíhajícího souboje s bossem, a má relativně velkou volnost. Pohled kamery je dostatečně z dálky, aby dokázal zabírat počínání obou hráčů, jelikož lokální kooperace není řešena split screenem. Pokud by se přece jen druhý hráč vzdálil až příliš, poskládá se za chvíli u toho hlavního. Nejvíce mě ale potěšily bohaté možnosti přístupnosti a především přizpůsobení obtížnosti. Ta v základu nabízí 5 stupňů, je ovšem možné si s ní pohrát a navíc je možné ji upravit u druhého hráče samostatně. Nastavení zahrnuje například i nesmrtelnost, která může být ideální pro hraní s dětmi bez obav, jak jim to půjde, zatímco mohou být skutečně naplno součástí hry. Nic z toho by ovšem nemohl fungovat beze světa, v němž se LEGO Horizon Adventures odehrává, a samotné LEGO si svou přítomnost v názvu zaslouží více než kde jindy. Na rozdíl od jiných titulů je zde úplně vše postaveno z LEGO, a nejedná se jen o kombinaci figurek, strojů a rekvizit zasazených do realistických scenérií. Namísto toho hra působí jako skutečně poskládaná z jednotlivých dílků LEGO. Navíc i sami vývojáři tvrdili, že by vše doopravdy šlo postavit i v reálném světě. A téměř vše je zničitelné, respektive k rozebrání. Až dokonce mě bavilo zkoumat, z čeho jsou poskládány budovy, stromy a zbytek přírody. Mimořádně mě pak fascinovalo zpracování vodopádů poskládaných z průhledných kostiček, nebo plastové plamínky. Vlastně by se dalo říct, že v rámci stavebnice hra vypadá naprosto realisticky. Celkovému zpracování napomáhají třeba i známky opotřebení jednotlivých figurek, na které máme detailní pohled v cutscénách. V této souvislosti nelze samozřejmě opomenout ani bohaté animace v cutscénách i soubojích. S tím se pojí i sound design, který nic neponechává náhodě a pomocí ruchu znamenitě reaguje na veškeré dění na obrazovce. Když už je řeč o ozvučení, nelze nezmínit ani příjemný soundtrack, ale především dubbing. Vývojáři ve většině případů vsadili na původní herce, což mě potěšilo a byla jsem zvědavá, jak své postavy pojmou vzhledem k odlišnému žánru a pojetí. Nebudu vás napínat, dopadlo to na výbornou a je radost rozpravy a hlášky poslouchat. Nejvíce mě bavila přímo Ashley Birch coby Aloy, jež si slyšitelně odlišný přístup a tón užívala. Nejinak tomu je u ostatních herců. Zde se navíc hodí připomenout, že hra obsahuje české titulky, tudíž kromě těch úplně nejmenších bude hře rozumět každý. Až potud do sebe vše krásně zapadalo, ovšem pár připomínek přece jen mám, ač malých. Potěšily mě vedlejší aktivity, speciální lovy, sbírání zlatých kostek, budování vesnice a kompletování podivných kostýmů nebo výzdoby, které se navíc neomezují jen na svět Horizonu, ale nabízejí i prvky ze sad LEGO City nebo Ninjago. Nezamlouvalo se mi však, že hlavní příběhová linka je od začátku nalajnovaná a představená s tím, že tady máme několik světů, v každém se vydáme na tolik a tolik výprav a poté to skončí. Osobně bych ocenila, kdyby se hra netvářila jako seznam úkolů, které si postupně odškrtáváme, a doufala jsem v nějaký zvrat či překvapení. Ke konci začaly být některé mise lehce ubíjející kvůli neměnému schématu, ale na druhou stranu nemůžu říct, že bych se během jejich hraní už nebavila. Občas mě lehce potrápily některé kulisy, jimiž mohla Aloy z něčeho nic projít, což samozřejmě není nic závažného, ale stále mi tato drobná nedokonalost přichází na mysl. Za větší problém ovšem považuji režim výkonu, který působí velice nepěkně až nepříjemně k hraní, jelikož dění na obrazovce rázem začalo působit jako stop motion animace. Jinak už mě ale nenapadá nic, na co bych si mohla nebo musela stěžovat. Mám za sebou totiž velice příjemných 15 hodin hraní, které by šlo ještě dotáhnout kompletací obsahu, což zřejmě i udělám, či dalšími kooperativními seancemi, a po celou dobu jsem se skvěle bavila. A tuším, že nebudu jediná.